B určitě lidi, tady je Marek a jeho lokta. Tadá! Chci si s vámi o ničem promluvit. Mám pro vás novinu. Rozprašovat 3000. Za jednu minutu máte celý tento pokoj uklizený. Ty vole. No nic, takže je tady náš zvláštní host. Tadá! Majďa, čo Majďa? Majďa, čo? Bída, asi je hluchý. To je no. No nic, měli jsme dneska, nevím jestli půjdeme do Mekáče novýho, do města zase, protože pršelo, takže to je takový blbý s Markem Prucho 37, no takže to je blbý. No tak doufám, že půjdeme teda ven do toho Mekáče, kde nám popřejte hodně štěstí a tohle byl takový malý krátký vlog. Loučí se s vámi já a Méďa a rozprašovat 3000 se s vámi loučíme a tak nashle. Washa!